uklidňující zvuk. Možná je to hovězí guláš. Výzivky. Kluci, jaký to je? Jako když ti masíruje záda orgasmus. Chci koupit vaši nejmodernější výřivku. To myslíte vařivku 5000. Prosím, kup mi ji, Marč, prosím. Můžu v ní slavit každý narozky. Nebudu tolik ve stresu a já jsem pořád ve stresu. Na úvěr nedáváme slevy? Když budu odpočatá, budu lepší máma. Koupíš ji? Momentík. S kým se to dohaduju? Nevím. Prosím. Teď už vím, proč humři samou radostí vřískají, když padají do hrnce. Oni si myslí, že je tu swingers party. Jistě. Fuj, jdu na ně. Alou do denních lázní. Snad abychom už vylezli. Zajímavý návrh, ale já mám úplně jiný. Bublinky. Hej, vypněte motor, chceme spát. Hele, Flendersi, nechceš jít k nám? Nebo se bojíš, že si namočíš kníra? Možná ano. Tak pojď to zkusit, smoč si půlky. Mám pocit, že jsme na něco zapomněli. Na lednici byla cedule označená jako urgentní, zvláštní slovo urgentní. Jeden z nás by se na ní měl kouknout. Patrně jen připomínka ještě víc relaxovat. No jistě. To je ono. Rodinný piknik se seniory. Závod otců a synů. Je mi líto, Ejbe, už na vaši rodinu nemůžeme dál čekat. Ale oni přijdou, můj syn si dokonce dal ceduli na lednici. Prosím, počkejte. Bohužel už je pozdě. Na značky připravit. Slepé náboje. Co je s těma bublinama? Ty neschopnej žabaři, louhuješ se tady jako špinavý nádobí a já byl zatím osamělejší než senátor Estes Kefauver na schůzce s mafiány. To má logiku, najděte si to.